jsem, je to tak, musel jsem to udělat, nemohl jsem tomu zabránit. Odejít, nechat vás, nemám sílu bojovat, tomu se nedalo ubránit. Nemohl jsem čekat dál, akorát bych zdržoval, vybrala si jeho a mě ne. Tebe fakt nechápu, proč on a proč ne já, hrozně moc si mě fakt zklamala.